Společnost ABB nabízí komplexní program svařovacích buněk FlexArc, který je výsledkem dlouholetých zkušeností s vývojem, výrobou a instalací robotických pracovišť a splňuje požadavky zákazníků z hlediska technologie i ceny. Nově byla řada svařovacích buněk FlexArc rozšířena o modely typu TT a řady Lite, které jsou určeny hlavně pro malosériovou strojírenskou výrobu a představují tak ideální řešení dostupného a rychlého zavedení robotického svařování do výroby. Rozhodnutí pořídit robotizované svařovací pracoviště padlo na základě vývoje na trhu práce. Nedostatek kvalifikovaných svářičů brzdil naši výrobu. Na základě výběrového řízení jsme se rozhodli pro společnost ABB a její řešení FlexArc Lite. Rozhodující nebyla jen cena, ale i blízko servisu a propojení se svařovacím agregátem firmy Fronius. Pro rozjezd jsme zvolili náš standardní výrobek, hydraulický agregát pro paletové vozíky, který je náročný vzhledem k vysokým tlakům na kvalitu sváru. Od prvních kusů jsme měli možnost se přesvědčit, že výroba pomocí robotického pracoviště je ekonomicky velmi zajímavá. Došlo ke zkrácení výrobních časů o více jak polovinu. Do budoucna plánujeme přesunout na toto pracoviště další výrobky, které jsou svým charakterem vhodné pro robotické svařování. Instalací zařízení to pro nás však nekončí. Na základě dobrých zkušeností a ekonomických ukazatelů výroby už nyní společně se zákazníkem plánujeme, pro jaké další činnosti a výrobky se tato svařovací buňka bude využívat.